Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás všechny u mého posezónního speciálu a bohužel tentokrát už posledního posezónního speciálu. Opět je tady speciální rekapitulační a statistický díl, ve kterém se ohlédneme za poslední čtvrtou sezónou mého Let's Playe, ale tentokrát vzhledem k tomu, že se jedná o závěrečný díl a závěr kariéry, tak se také mrkneme a ohlédneme za celou kariérou v F1 2017. Uteklo to jako voda. Máme tady 88. díl. Skutečně neuvěřitelné číslo a předem bych chtěl strašně moc poděkovat všem těm z vás, kteří jste tuto cestu ušli společně se mnou a viděli všechny nebo alespoň část nebo většinu těch videí. Takže moc a moc vám ještě jednou děkuji. No a vrhneme se pomaličku na to. Čtvrtá sezóna byla velice zajímavá, doufejme jako všechny předchozí, každá byla něčím třeba specifická, mrkneme se na zajímavé statistiky, na rekapitulaci této čtvrté sezóny, no a pro závěr jsem si připravil také nějaké zajímavé statistické věci ohledně celé kariéry. Podíváme se na nějaké zajímavosti, nějaké možná nečekané výsledky, nečekané statistiky, zajímavé informace, myslím, že by se vám to mohlo líbit a mohlo by vás to zaujmout. Jak už jsem zmiňoval v několika předchozích videích, tak pokud se nestane nic hrozného a vše zvládnu nějak připravit, tak bychom se měli společně ještě zajet i multiplayer, možná jednou, možná vícekrát, uvidíme jak to půjde, měl bych včas také dát na YouTube speciální informační video, kde vám k tomu povím více, takže tomu se budem věnovat jindy, takže jenom ať víte, že jsem na to nezapomněl a že se na tom pracuje. Teď si ale pojďme vrhnout do toho, řekněme, posledního kariérního dílu. Čtvrtá sezóna byla ve znamení obhajoby mistrovského titulu a byla ve znamení boje o návrat Ferrari zpět na vrchol, zpět na špici, kam se tedy několik sezón jim nepodařilo prokousat. No a dopadlo to smíšeně, jak určitě dobře víte. První dvě sezóny jsem strávil u Sauberu a poté přestup do Ferrari a tam jsem strávil zbylé dvě sezóny. Dostali jsme se až do ročníku 2020 těmi čtyřmi sezónami a postupně každá sezóna byla výkonově a výsledkově pro mě lepší a lepší, čili mělo to vzestupnou tendenci. Tady už se na svých obrazovkách díváte samozřejmě kromě mé helmy, kterou jsem měl pro tuto sezónu, která byla ve znamení řekněme zlato-oranžové barvy, kterou jsem zvolil ze dvou důvodů. Jeden z důvodů bylo, řekněme, zlatá pro jakoby oslavu toho mistrovského titulu ze třetí sezóny, ale váže se to také ke zlaté nebo zlato-oranžové barvě Wolves z mého oblíbeného fotbalového klubu, který řádil v Championship a vybojoval si postup zpět do Premier League, takže jsem spojil dvě věci v jednom a vznikla z toho tato jenom lehounce poupravená helma ze třetí sezóny, kde jste našli všechny klasické prvky, jako jste u mě viděli ve třetí sezóně, ale to není to nejpodstatnější. Nejpodstatnější bylo, že se mi povedlo tedy šampionát dokončit na druhém místě, bohužel mistrovský titul jsem neobhájil a ačkoliv jsem měl 255 bodů, což je o cca 30 více než v minulé sezóně, kde jsem titul získal, tak Lewis Hamilton byl prostě lepší a ten titul mi vzal z pařátu. Lewis Hamilton byl tedy mistrem, pro mě to bylo druhé místo těsně před Danielem Ricciardem a 255 bodíků tedy celkem na mém kontě, ale za to v poháru konstruktérů se povedlo vybojovat první místo, čili jsme vrátili společně s mým týmovým kolegou Sergiem Checkem Perezem na první místo a vrátili jsme Ferrari tam, kam si podle mnohých patří. Čili cíl alespoň částečně splněn, nevyvedl se titul mezi jezdci, ale týmový titul ano a mám z toho velkou radost. 10krát se mi povedlo umístit na pódiu během této sezóny, zeleně vidíte ty pod vlaječkami ty závody, kde jsem se právě na pódiu umístil a což je více než v třetí sezóně, vidíte dole v závorce, že 7krát jsem byl na pódiu ve třetí sezóně. Dokázal jsem se také 3krát vyšplhat na stupínek nejvyšší a zvítězit tedy 3krát a bylo to konkrétně v Kanadě,
v Rakousku na Red Bull Ringu a poté ještě v závěru sezóny v Mexiku v tom parádním závodě, kdy jsme bojovali neskutečně s Lewisem Hamiltonem o to vítězství a nakonec se podařilo vyhrát mě. Ty další dva závody už pro mě nebyly až tak slavné a jak to dopadlo, víte. Čili 10 podiových umístění, 3 výhry, 255 bodů a toto byla má poslední sezóna tohoto let's play. Když se ohlédneme zpět na úplně první sezónu, tak se v rychlosti můžete podívat a připomenout si, jak vypadala má helma v první sezóně. A 30 bodíků v první sezóně za Sauber, nejlepší místo bylo v Kanadě, 6. pozice, čili určitě velký úspěch a nejhorší výsledek naopak v Mexiku, 18. příčka, to byl ten myslím šílený závod deštivý, kde se to celé pěkně spackalo. 13. místo to bylo tedy v šampionátu jezdců a v poháru konstruktorů jsme se Sauberem umístili na 8. místě, mým týmovým kolegou v první sezóně byl Pascal Wehrlein. Ačkoliv jsem tuším nějaké nabídky po skončení sezóny měl, tak jsem se rozhodl pro tu sezónu číslo 2 zůstat věrný Sauberu a vyměnil se mi akorát týmový kolega, protože do týmu přišel Charles Leclerc a ten předvedl opravdu skvělou práci, výrazně lepší práci než Pascal Wehrlein, který tuším nedokázal získat ani jeden jediný bod v první sezóně, kdežto Charles Leclerc tomu se vedlo mnohem lépe. 118 bodů vůči 30 bodům z první sezóny, takže jak vidíte, tady to bylo zlepšení, tým jsme postupně polehočku dostávali nahoru a dokonce se jednou v sezóně a v Singapuru sice konkrétně povedlo dostat náš stroj na 3. místo. Nejhorší závod bylo pro mě v finále, kde jsem skončil na místě 14. Také zde vidíte úplně jinou helmu, jiný design helmy, kterou jsem použil pro druhou sezónu vůči té první a zvolil jsem takové jakoby rudo, šedo, černé provedení barevné, klasický zaklínačský vlk, tam musí být moje 22, také nějací týmoví sponzoři a tak dále. 118 bodíků, 8. místo v šampionátu jezdců, v poháru konstruktorů jsme se vyšplhali na pěkné 4. místo společně s Charlesem, který výrazně pomohl tomu našemu výsledku, no a tolik tedy druhá sezóna. Vstoupal jsem pěkně vzhůru a očekávalo se, co tedy s třetí sezónou, jestli budu pokračovat v Sauberu a nebo jestli přestoupím, no a nabídku, kterou jsem dostal, jsem nemohl odmítnout, dámy a pánové, přestoupil jsem v ročníku 2019 ve třetí sezóně do Ferrari, no a myslím si, že to byla povedená sezóna, protože jsem získal mistrovský titul, 224 bodíků mi stačilo na první místo, bylo to velice vyrovnaná sezóna, kde jsme bojovali do posledních okamžiků a celá řada jezdců dosáhla na vítězství a na podiové umístění, takže bylo to velice dobré a velice dobrý přestup do nového týmu. První místo tady v šampionátu jezdců, 3. místo v poháru konstruktérů, což nebylo úplně to, co by si Ferrari představovalo, protože Sebastian Vettel nepředváděl úplně, kdo ví jak, extra výkony a moc bodů týmu nepřinesl. A tak to stačilo pouze na 3. místo a to byl další impuls a motivace pro nadcházející sezonu. Celkově 7 umístění na pódiu a sice v Číně, ve Španělsku, v Kanadě, v Azerbajdžánu, v Maďarsku a v závěru sezóny také v Mexiku a v Spojených arabských emirátech, čili solidní porce, no a také 2 výhry v Kanadě na mé oblíbené trati a také hnedka ve druhém závodě v Číně. Pro tuto sezónu se také změnil design helmy výrazně a zachoval jsem rudé barvy Ferrari, byl tam samozřejmě český státní znak, zaklínecký vlk 22, nesměli tam chybět a byla to helma designovaná na počest Michaela Schumachera, abych byl přesný, mého oblíbeného jezdce, kterému jsem od malička fandil a držel mu palce a proto i také ten slogan Keep Fighting Michael, bojuj dále Michaele, a také znak Havířova a některé další prvky a detaily. Tolik tedy sezóna 3. No a jsme zpět v sezóně 4. Kterou máte určitě ještě čerstvě v paměti, tady ještě taková rychlá rekapitulace těch helem, těch jednotlivých designů, vidíte pěkně pohromadě jednu helmu vedle druhé, čili tolik přehled těch jednotlivých sezon. Zde už se, dámy a pánové, díváte na celkové pořadí jezdců ve 4. sezóně, graficky zpracováno a jak jsme dříve zmínili, Lewis Hamilton
získal z 286 body mistrovský titul se svým McLarenem Renault, kam přestoupil z Mercedesu po mnoha sezónách a vrátil se zpět do týmu, kde začínal a kde dostal první šanci, a myslím, že se jim odvděčil neskutečným způsobem a perfektní sezóna. Pro mě tedy druhé místo, jak vidíte, docela ztráta na Lewise Hamiltona, 255 bodů. Lewis byl v minulé sezóně třetí a nyní získal tedy mistrovský titul, v závorce vždycky za jménem uvidíte, na kterém místě ten daný jezdec byl v minulé sezóně, a k tomu se váže také buď zelená šipka, že se zlepšil, červená šipka, že se zhoršil, rovná se, že byl na stejném umístění, nebo N-ko, jako že byl nováček, nebo že se neúčastnil té minulé sezóny. Třetí o dva bodíky za mnou byl Daniel Ricciardo, tam to bylo těsné až do konce. Na čtvrtém místě Pascal Wehrlein, který se vyšplhal neuvěřitelně, dostal šanci od Force India a přestoupil z Audi právě do Force India, a po 19. místě z minulé sezóny, velice famózní sezóna, čtvrtá příčka v poháru jestu, 204 nasbíraných bodíků, takže opravdu parádní práce od tohoto německého jezdce. Můj týmový kolega Checo Pérez, Sergio Pérez, získal 183 bodů a výraznou měrou také pomohl k zisku toho poháru konstruktérů, skončil tedy pátý. Za ním byl Španěl Carlos Sainz, nejlepší ze Španělů v této sezóně, 181 bodů. A za Aston Martin Red Bull Racing, který také výrazně vyšplhal oproti předchozí sezóně, kdy s Renaultem tuším byl na místě 14. Max Verstappen 7. stejně jako v minulé sezóně, jak vidíte, na 7. 8. místě jezdci Mercedesu. Skutečně během naší kariéry ta forma Mercedesu šla dolů a postupně se pomaličku zhoršovaly, až to korunovalo tou čtvrtou sezónou. 7. místo Verstappen, 8. místo Fernando Alonso. Tohle určitě není umístění, které by si Mercedes představoval. Max tedy zůstal 7. jako v minulé sezóně, Fernando Alonso si mírně pohoršil o 2 příčky, 98 bodíků, ani na stovku se nedostal. Sebastian Vettel v minulé sezóně ještě za Ferrari 8. a to byl jeden z důvodů, proč z týmu skončil a nahradil ho Checo Pérez, takže jak vidíte, Checo skutečně pomohl týmu a předvedl lepší práci než Sebastian Vettel v minulé sezóně, ale Sebastian restartoval svou kariéru, přestoupil do Volkswagenu a i přesto, že přestoupil do nového týmu, tak dokázal skončit 9., čili nedaleko od minulé sezóny, od umístění z minulé sezóny, nazbíral pěkných 88 bodů. A to ještě mu řadu závodů spackal tým, nebo řekněme mechanici, inženýři, kteří občas pro něj vymysleli docela blbou strategii, a měl také i smůl, takže myslím si, že by se mohl, kdyby při něm stálo trochu štěstí, i utkat s Maxem Verstappenem o 7. příčku, ale co by kdyby, to už nikdy nezjistíme. 10. příčka Esteban Ocon na 70 bodů, byl docela výrazně poražen svým týmovým kolegou Pascalem Wehrleinem, který ho předčil víc než dvojnásobně, takže ačkoliv se Esteban trošku zlepšil proti minulé sezóně a povyhoupil se na 10. příčku, tak i takto v rámci toho týmového souboje byla docela bída. Nico Hülkenberg 68 bodíků, 11. příčka pro něj, trošičku zklamání a zhoršení oproti minulé sezóně. Nejlepší nováček Lando Norris ve službách Renaultu, na 12. místě tenhle britský pilot nazbíral 65 bodíků. Za ním byl Charles Leclerc, Sauberu se v této sezóně nedařilo příliš a pouze tedy 13. příčka pro Charlesa, ačkoliv v minulé sezóně byl 10., 32 bodíků pro něj. Druhý jezdec z Volkswagenu, Julian Palmer, skončil 14., čili si povylepšil se oproti minulé sezóně o 1 příčku, získal 27 bodíků. Druhý Čech v šampionátu, Pepa Král, 18 bodíků a ve své nováčkovské premiérové sezóně v F1, myslím si, že velice krásné 15. místo s Charros Racing systémem. Těsně za ním byl zkušený mazák Romain Grosjean, 16. příčka, 15 bodíků, ale pro něj to byla docela spackaná sezóna. Giovinazzi mu se také příliš nevedlo, jako celému Sauberu 13 bodů, a oproti 9. místu z loňské sezóny Giovinazzi klesl výrazně až na 17. Komu se také nevedlo, bylo Audi, Kevin Magnussen 10 bodů, který se vrátil zpět do F1, a ačkoliv byl lepší než týmový kolega, nestačilo to na nic lepšího než na 18. místo a 10 bodů. Antonio Fuoco, italský jezdec, který je víceméně členem jezdecké akademie Ferrari,
a momentálně tedy působil ve službách českého týmu Charros Racing System, tak dokončil sezónu s 5 body na 19. předposledním místě. No a bohužel úplně poslední je Mick Schumacher, německý syn legendárního Michaela Schumachera. Ani jeden jediný bodík nezískal v této sezóně, nedařilo se mu, neměl štěstí a skutečně bídná sezona pro něj i pro celý tým. Tolik tedy celkové pořadí jezdců ve čtvrté sezóně, no ale teď už se pojďme podívat na celkové pořadí kariéry, dámy a pánové. Sesumíroval jsem vám celou kariéru a udělal takový celkový pomyslný žebříček o nejlepšího jezdce kariéry. A ačkoliv samozřejmě ne všichni jezdci odjezdili všechny 4 sezóny, takže úplně se to nedá 100% poměřovat, protože to může být fair nebo nefair vůči některým jezdcům, tak přesto pro zajímavost jsem tuto tabulku zpracoval a vytvořil. No a jak vidíte, dámy a pánové, 1049 bodů nazbíral v rámci těchto 4 sezon Lewis Hamilton a kromě tedy zisku mistrovského titulu ve 4. sezóně je také v podstatě nejlepším jezdcem celé kariéry, celého mého let's play. Na druhém místě docela podle očekávání Daniel Ricciardo, který také odsloužil všechny 4 sezóny, všechny 4 v rámci jednoho týmu v Red Bullu a získal 920 bodů, takže nějakých 129 bodů ztráty na vedoucího Lewise Hamiltona. Na třetím místě Max Verstappen, který jel 3 sezóny za Red Bull a potom v závěrečné sezóně za Mercedes, 731 bodíků pro něj, a potom těsně za ním na čtvrtém místě v mé kariéře Sebastian Vettel, 3 sezóny ve Ferrari, 1 ve Volkswagenu, 715 bodíků. No a Moldu máme, dámy a pánové, na 5. místě, což já myslím slušné, myslel jsem si, že to bude horší, ale je to skvělé 5. místo, první 2 sezóny Sauber, druhé 2 sezóny Ferrari, 627 bodů. Těsně za mnou Sergio Perez, 3 sezóny Force India, 1 sezóna Ferrari, a potom na 7. místě velice, velice dobře Kimi Räikkönen, 562 bodů, přesto, že odjel pouze první 2 sezóny. Čili v porovnání s jezdci, kteří jsou kolem něj a mají většinou 3 nebo 4 sezóny, tak Kimi skutečně řádil v prvních 2 sezónách. Což platí i pro Valtteriho Bottase, který tedy odjel sezóny 3. U těchto 2 jezdců je to především způsobeno tím, že v těch prvních 2 sezónách Ferrari a Mercedes byly poměrně dost vepředu. Než se to startovní pole začalo trošku zbližovat a srovnávat, tak oni dominovali výrazněji, tím pádem ti jezdci získali velkou porci bodu, tak i proto z toho důvodu Kimi, i přesto, že pouze 2 sezóny, dokázal skončit na 7. příce a získat tolik bodů. 9. tedy Fernando Alonso, 313 bodů, ten měl 2 sezóny v McLarenu, 2 v Mercedesu. Esteban Ocon, velice solidní jezdec, stabilně dobré výkony, 10. příčka a všechny 4 strávil v jednom týmu ve Force Indy. 11. Nico Hülkenberg, 12. potom Carlos Sainz, 278 bodů, Charles Leclerc, pouze 3 sezóny, ale přesto krásná 13. příčka, 217 bodíků. 3 sezóny měl také Pascal Wehrlein, ten ale těm 206 bodíkům vděčí především ze 4. sezóny, protože v Sauberu a v Audi těch bodů moc nezískal. Na 15. místě Romain Grosjean, který je z těch jezdců, kteří odjeli všechny 4 sezóny, jeden z nejhorších, ne-li možná úplně nejhorší v tom bodovém součtu, 163 bodů. Antonio Giovinazzi, 2 sezóny, 99 bodíků. 17. Felipe Massa, ten odjel pouze jednu jedinou sezónu za Williams v S1, 90 bodíků. Julian Palmer, 67. Kevin Magnussen, 19. 20. Lando Norris, také úctyhodných 65 bodů na pouze jednu sezónu. Stoffel Vandoorne, 59 bodů pouze, přestože jel 3 sezóny. Nobuharu Matsushita, velký oblíbenec z některých z vás, 55 bodů, 2 sezóny, 1 v Toro Rosso, 2. v Renaultu a 22. místo. Pepa Král, 1 sezóna, 18 bodíků, 23. příčka. Lance Stroll, potom kanadský borec, 3 sezóny poté, než dostal vyhazov, který si hodně lidí přálo, pouze 16 bodíků. Daniel Kvyat, první sezóna, 10 bodů, 25. místo. A tady už jsou jezdci, kteří mají pod 10 bodů a méně. Americká jezdkyně Danica Patrick, která odjela druhou sezónu v Haasu, v americkém týmu nazbírala 8 bodíků. Robert Kubica, oblíbenec mnohých, 7 bodíků. Tonio Fuoco, který nastoupil v poslední sezóně, 28. Předposlední Mick Schumacher se 3 bodíky, 2 sezóny na jeho kontě. No a úplně posledním jezdcem je Pierre Gasly, který sice jel pouze jednu sezónu, ale získal
pouhé 2 bodíky, takže jak jsem říkal, není to srovnání úplně fair, protože každý odjel jiný počet závodů, ale pro zajímavost jsem to tady hodil. Takže Lewis Hamilton nejlepším jezdcem, nejhorším Pierre Gasly a Molda na místě 5. Co na to říkáte? Co na to říkáte? Překvapilo vás někdo, ačkoliv jste třeba sledovali všechny ty 4 sezóny, tak člověku třeba vypadne, jak který jezdec jezdil, jak se mu dařilo, v jakém týmu, takže možná vás třeba některé to pomyslné konečné umístění překvapilo, nebo naopak nepřekvapilo, pište, co na to říkáte. Zde už máme celkové pořadí týmu 4. sezóny a tady jsme na nejvyšším stupínku my Ferrari. Po dlouhých sezónách, kdy jsme nedokázali zvítězit, nebo kdy oni nedokázali zvítězit, když jsem jezdil za Sauber, tak se dostali na stupínek nejvyšší i díky mně a Čekovi, 438 bodů a získali jsme pohár konstruktérů. Na druhém místě o pouhé 4 bodíky za námi, bojovalo se až do posledních kol. Red Bull na druhém místě, které jsme sesadili, počet získávali ty poháry konstruktérů jako na běžícím páse, takže obrovský úspěch a obrovská spokojenost. Na třetí příčku se vyšplhal McLaren, který skončil na místě 5. v minulé sezóně, nyní se ještě povyhoupl na místo 3. 354 bodů. Force India 4. jako v minulé sezóně 274 pěkných bodů. Kdo se propadl? Tak byl Mercedes. Ten se propadl z 3. místa na 5. a ačkoliv měli podle mě krásný design vozu, tak ani to jim nepomohlo a 247 bodů stačilo pouze na 5. místo. Potom je tam docela skok a na 6. místě v nováčkovské sezóně Volkswagen. Čili myslím, že velice dobrý vstup do F1 pro Volkswagen, 115 bodíků. Za nimi Renault 7, stejně jako v minulé sezóně 80 bodů. Také sešup dolů pro Sauber, který ze 6. místa klesl na místo 8. Pouze 45 bodíků pro ně. Charros Racing System, český tým v F1, na předposledním místě v jejich první sezóně, 23 bodíků, já myslím, že paráda. No a nejhorší poslední tým, 10. příčka, Rich Energy Audi F1 tým, 10 bodů pouhých. A to i přesto, že právě do této sezony do Audi vstoupil docela bohatý sponzor Rich Energy a myslím, že si představovali tu sezonu jinak. No a i zde v rámci týmu vám ukážu celkovou tabulku celé kariéry od roku 2017 až po rok 2020. 13 týmů se celkem zúčastnilo mého let's play, mé kariéry. No a borově nejlepším týmem v rámci těch sezon bylo Ferrari. Částečně jsem tomu pomohl já, částečně Seb, částečně Kimi, Checo, 1851 bodíků Ferrari nastřádalo a na druhém místě Mercedes, 1701 bodů. Třetím nejlepším týmem mého let's playe byl Red Bull a všechny tyto top týmy odjeli všechny 4 sezóny. Force India 4. s 913 bodíky, McLaren 5. 650 bodů, Sauber 464 ze 4 sezón. No a na 7. místě Haas, který odjel 3 sezóny, to je první tým, který nemá kompletní počet sezón a získal pustyhodných 230 bodů. A Renault na 8. místě 208 bodíků na jejich kontě. Williams 3 sezóny, také neúplný počet sezón, 152 bodů. 10. místo, 115 bodů, pouze jedna sezóna, jak vidíte, červeně označeno. A přesto 10. místo, Toro Rosso jelo první 2 sezóny 75 bodů, předposlední Charros Racing System 23 bodů, ale ti odjeli pouze jednu jedinou sezónu, takže kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby jich jeli více. No a nejhorším, pomyslně nejhorším týmem mého let's playe bylo Audi, které za 2 sezóny nastřádali celkový počet 15, pouhých 15 bodíků. Takže Ferrari nejúspěšnější, jak se dalo očekávat, Mercedes, Red Bull, Ferrari vysoko na špici, Force India, McLaren, Sauber také docela vysoko, dobrá práce od Haasu a především také od Williamsu. Teď už se posouváme na nejvyšší počet vítězství ve 4. sezóně a tady, jak se dalo očekávat, dominoval Lewis Hamilton, který zvítězil 8krát, což je výrazně více než já na 2. místě, nebo respektive děleném 2., 3., 4. místě se mnou, Ricardem a Verlainem. My všichni 3 jsme získali shodně po 3 vítězstvích v této sezóně. Lewis nás tady výrazně v tomto překonal. Po jedné výhře si připsal také Sergio Perez, Carlos Sainz dokonce, Max Verstappen. Čili 3, 6, 7 jezdců se dostalo na nejvyšší stupínek během 4. sezóny. Ale teď se pojďme podívat na celou sezónu. Lewis Hamilton opět vévodí i této statistice. Celkově v mé kariéře, v mém let's play, Lewis 19krát zvítězil, což je o dost více, než na 2. místě Daniel Ricciardo, 11 vítězství, Kimi Raikkonen 3.
2 sezóny, jak jsem zmínil, pouze odjel, přesto 10 vítězství a 3. místo pro něj. Sebastian Vettel 8 výher, 4., 5. Bottas, 6. Verstappen, Molda na 7. místě společně se Sergiem Perezem 5 vítězství a vyhrál také 4x Hülkenberg, 3x Wehrlein, jednou dokonce Giovinazzi a Grosjean. To byly velice zajímavé závody a nečekané výhry těchto dvou borců. No a jednou za Red Bull také zvítězil Carlos Sainz. Tolik tedy největší počet vítězství v kariéře. A zde už se díváme na největší počet umístění na pódiu. Nejprve tedy ve 4. sezóně a i tady nečekaně v uvozovkách Lewis Hamilton první 11x se postavil na pódium. Za ním já 10x a Daniel Ricciardo také 10 umístění na pódiu. Pascal Wehrlein s Carlosem Sainzem 7 pódiových umístění. 6 beden měl Sergio Perez, 4x Verstappen, 2x Vettel. Jednou se to povedlo Alonsovi a jednou dokonce i Norrisovi a Palmerovi. Čili skvělá práce od těchto dvou borců, od kterých se to nečekalo, ale povedlo se jim to. Tady je ale už celkový souhrn celé mé kariéry a i tady je na tom nejlépe Lewis Hamilton. 42 vítězství. Velký počet skutečně v rámci 4 sezon. 42 výher je skvělé číslo. Daniel Ricciardo 2. 34. I tady Kimi na 3. příčce. Teda co jsem to kecel, já jsem říkal 42 výher, bavíme se o pohrých, bavíme se o bednách, takže beru zpět. Kimi Raikkonen 3., Valtteri Bottas těsně za ním, potom Vettel a Verstappen 22 beden. Já s 18 bednami těsně za nimi, Sergio Perez, ten se mi drží ve všech statistikách celkem těsně, 17 beden. A potom ještě pod 10 měli Sainz, Hülkenberg, Wehrlein, Alonso 3x, Giovinazzi, to je úctyhodné. A po jednom pódiu Ocon, Magnussen, Leclerc, Grosjean, Norris a Jolyon Palmer. Co říkáte na tohle? Vzpomínáte si na některé ty zajímavé, nečekané závody, které vynesly třeba Giovinazziho, Norrise, Grosjeana na pódiové umístění? Pište když tak do komentů. Zde už se díváme na pole position a sice borce, který získal pole position nejvícekrát v této sezóně. Tohle bude možná pro některé překvapení, pokud jste to nesledovali pozorně, ale perfektní práci odváděl v těch rychlých kvalifikačních kolech Pascal Wehrlein v této sezóně poslední, protože 8x stanul na pole position a startoval do závodu z nejlepší pozice. Přesto ale nedokázal tolikrát zvítězit, takže trošku to potom promárnil v závodě, ale 8x tedy pole position. Na druhém místě Hamilton 5x, 2x startoval z prvního místa také Verstappen a Sainz. A jednou se to povedlo Ricardovi, Perezovi a jednou i mně. Molda nečekaně jednou pole position. Kvalifikace víte, že mi moc nejdou a prostě nedokážu odjet úplně celé to kolo tak, abych tam neudělal ani jednu jedinou chybičku. Vždycky někde něco se mi tam vklouzne a to potom v těch vyrovnaných sezónách znamenalo, že jsem třeba klesl o x pozic dolů, i přesto, že to kolo bylo rozjeto docela dobře. No a abychom zrekapitulovali také pole position v celé kariéře, tak i tady Lewis Hamilton vítězí a získává tuhle pomyslnou trofej. 20x stanul na pole position Lewis Hamilton v kariéře, mé kariéře. Sebastian Vettel těsně za ním, o pouhou jednou pole position méně, 19. Daniel Ricciardo 12x, Wehrlein 8x, Perez 7x, Verstappen 4x, Bottas 3x, Kimi, Molda a Sainz po dvou a jednou se to povedlo Hülkenbergovi. Takže za celou kariéru se mi povedlo 2x stanout na pole position. Mám z toho radost, že se mi to povedlo aspoň 2x. Takže myslím si, že úspěch, ale určitě to mohlo být mnohem lepší. Lewis Hamilton tedy opět nejlepší v tomto ohledu. Tady pěkně se můžete podívat na průměrné kvalifikační umístění ve 4. sezóně. Sice někdy se vám kvalifikace nepodaří, někdy vám vyjde velice dobře, ale když se to zprůměruje po celé sezóně pěkně, tak vám to ukáže, jak jste se většinou drželi kolem kterého místa. A i tady Pascal Wehrlein na prvním místě, jeho průměrné kvalifikační umístění je 3,7, takže většinou se skutečně pohyboval v té top 5, řekněme. Pokořil Lewise Hamilton na 3., velice dobře se kvalifikoval také Carlos Sainz, ten má průměrnou startovní pozici 5,65, za ním jeho týmový kolega Ricardo, potom Checo Perez 5., Verstappen na místě 6., 7. Vettel, 8. Ocon, 9. Alonso, 10. Hülkenberg. Moje umístění je modře znázorněno
11. místo a průměrně jsem se umisťoval na kolem 9. místa. 9,3 je ten můj průměr kvalifikační. Za mnou, těsně za mnou, Lando Norris, Julian Palmer 13. místo, Pepa Král potom 15. velice těsně s Romanem Grosjeanem, Charles Leclerc a Kevin Magnussen 16 průměr, Mick Schumacher 18. Nedařilo se v kvalifikacích nejvíce Fuokovi 17,40 a Antonio Giovinazzi průměr startu do závodu 18, čili ten byl tedy nejhorším jezdcem kvalifikací v sezóně, nejlepším byl Pascal Wehrlein. Zde se už tradičně podíváme na nejlepšího nováčka sezóny. Ve čtvrté sezóně se nejlepším nováčkem stal Lando Norris. Tenhle britský talent dokázal nazbírat velice solidních 65 bodů a zajistit si tak celkové 12. místo v pořadí jezdců v šampionátu. Jezdil v této sezóně za Renault, kam se dostal prostřednictvím McLarenu. A myslím si, že na nováčkovskou sezónu velice dobrá práce. Dokonce se dokázal prokousat až na bednu na třetí místo, a to konkrétně ve velké ceně USA. Takže v první sezóně hnedka podiové umístění, to se nepovede úplně každému, takže opravdu dobrá práce. Nejhorší jeho umístění bylo 14. místo, čili konzistentně velice dobře jezdil v průběhu celé sezóny a většinou se dokonce umístěval na bodech. Jenom jedenkrát závod nedokončil a neviděl šachovnicový prapor, takže i z tohoto ohledu velice dobrá práce. Jednou tedy stanul na stupních vítězů, 13krát celkově se z 20 závodů dostal až na body a to je více než polovina sezóny, takže myslím si, že opravdu dobrá práce a dalším důkazem toho je, že porazil výrazně zkušenějšího týmového kolegu, kterým byl Francouz Romain Grosjean, a porazil ho dokonce o celých 50 bodů. Takže tohle je skutečně talent, na kterého musíme dávat pozor a který má určitě v F1 velkou budoucnost. Nejlepší nováček sezóny, Lando Norris. No a dámy a pánové, tady se díváme na statistiku o největším počtu nejrychlejších kol v sezóně číslo 4. A i tady zvítězil Lewis Hamilton, ačkoliv je to dělené první místo, protože 3 nejrychlejší kola v této sezóně měl kromě Hamiltona také Pascal Wehrlein a Carlos Sainz. Čili docela velká řádka jezdců se dělila o ty nejrychlejší kola v závodech. A dokonce jsem se docela vysoko umístil i já, měl jsem 2krát nejrychlejší kolo v závodě. Stejně jako Daniel Ricciardo, Fernando Alonso, Sebastian Vettel. A po jednom nejrychlejším kole měli Sergio Perez, Max Verstappen a Esteban Ocon. Esteban Ocon možná patří k těm překvapivějším, protože tomu se až tolik nedařilo. Ono samozřejmě někdy se to nejrychlejší kolo dá zajet třeba odlišnou strategií, kdy třeba vy skončíte 10., ale měli jste odlišnou strategii, měli jste v závěru závodu, kdy máte lehký vůz, třeba čerstvou měkkou sadu, zatímco ostatní měli na tvrdých, a tím pádem, i když jste dole a celkově vám ten závod úplně nevyjde, tak potom v závěru závodu zajíždíte velice rychlé časy, takže občas nejrychlejší kolo v závodě může mít i někdo, od koho byste to úplně nečekali, ale přesto tradičně na špici Lewis Hamilton, Wehrlein a Sainz po 3 a Molda tedy 2, ale teď se pojďme podívat, jak to vypadalo celkově v kariéře, dámy a pánové, a tady není žádné překvapení. Na prvním místě Lewis Hamilton, kdo jiný než náš starý známý Lewis, 13krát zajel nejrychlejší kolo v rámci těchto 4 sezon, ale co je překvapivé, že se mi to povedlo 12krát, v té poslední sezóně až tolik ne, ale v předchozích sezónách se mi to párkrát upoštěstilo, a ať už tedy v rámci strategie nebo prostě třeba i solidního výkonu. Takže Hamilton 13, Daniel Ricciardo 12, Molda také 12, Sebastian Vettel 10, Kimi jenom v rámci 2 sezon 8krát, Bottas 6krát, potom Verstappen, Alonso, Wehrlein, Sainz, také Hülkenberg, Perez, no a dokonce také Charles Leclerc a Esteban Ocon. Čili tohle je výčet všech borců, kterým v rámci těch 4 sezon se povedlo stanout na ten stupínek nejvyšší, co se týče nejrychlejšího kola v závodě. Nyní se přesouváme k statistice, která pro některé je také velice zajímavá, a sice pitstopy a počet pitstopů ve 4. sezóně. No a
Tady asi někteří tušíte, ti, co sledujete můj Let's Play pozorněji, že na nejvyšších příčkách se umístili jezdci Mercedesu, kteří velice často jezdili na hodně zastávek v boxech a mnohdy to nebylo úplně ze strategického pohledu nejlepší, často to bylo naopak docela bídné a stálo je to nějaké pozice. Ne vždy, občas jim to vyšlo, asi prostě ten jejich vůz neumí tolik pracovat s pneumatikama, prostě nějak se jim zhoršil a tohle byl pro ně problém, protože skutečně jak Verstappen, tak Alonso, oba jezdci Mercedesu, 41 pitstopů Verstappen, 38 Alonso, takže jsou úplně nejvýše, což znamená v podstatě nejhůře, by se dalo říci. Potom také velkou porci pitstopů absolvovali Carlos Sainz, Sebastian Vettel, Lando Norris a Mick Schumacher třeba. 34 měl Perez, Palmer, Wehrlein, Ocon také 33. Společně s Fuokem. Potom už to šlo dolů, 31 Hülkenberg, Hamilton, Giovinazzi, Leclerc. No a poměrně málo pitstopů v této sezóně absolvovali Magnussen, Král, Ricardo, Grosjean, no a úplně nejméně Molda. 25 pitstopů v této sezóně, to je nejméně, kolik jsem měl, myslím, v celé kariéře. Pomohly mi také i vaše rady, protože několik z vás mi v průběhu kariéry psalo, abych se v rámci upgradeu šasí soustředil a vzal několik těch upgradeů, které pomáhají vylepšení práci s pneumatikama a sníží to opotřebení. A skutečně to potom především v té čtvrté sezóně šlo znát, protože často jsem měl třeba jenom na jednu zastávku v boxech, což bych si v první, druhé sezóně vůbec nemohl třeba dovolit na některých těch tratích, takže to opotřebení pneumatik bylo parádní a mohl jsem díky tomu jet většinou jenom na jednu zastávku a i to bylo třeba částečně stálo za tím úspěchem v této sezóně, který jsme jak já nebo jako tým měli. Čili v minulé sezóně nejvíce měl 40 nějaký jezdec a nejméně 27, čili jsme to roztáhli, to okénko nejvyšší, nejmenší oproti té minulé sezóně, a tedy Verstappen a Molda na těch nejvyšších a nejmenších číslech. No a když máme za sebou pitstopy, tak se musíme také podívat na smoláře sezóny, na jezdce, kteří nejvícekrát nedokončili závod, nebo respektive nejvíce nejméněkrát nedokončili závod. No a tady je velice zajímavé to, že Lewis Hamilton, ačkoliv byl tedy mistr a získal solidní porci bodů, tak čtyřikrát nedokončil závod, to je nejvíce ze všech, i přesto ale získal mistrovský titul. O to více je prostě šílený ten jeho výkon v této sezóně a naprosto zasloužený mistrovský titul, protože to McLarenu se nedařilo, co se týče spolehlivosti. Nebylo to tak strašné, jako myslím v minulé sezóně, kdy tam Hülkenberg měl velké problémy a myslím nedokončil pětkrát nebo šestkrát snad závod. A, no, takže Hamiltonovi také to moc nešlo v této sezóně, co se týče toho, a měl smůlu, ale přesto mu to stačilo na mistrovský titul. Potom na pomyslném druhém místě se třemi odstoupeními byli Daniel Ricciardo, Esteban Ocon a bohužel také Pepa Král, čili třikrát neviděli šachovnicovou vlajku. No a potom už je to tam dost vyrovnané, po dvou Hülkenberg, Vettel, Schumacher, Grosjean, Giovinazzi, jedenkrát odstoupil Verstappen, Alonso, Sainz, Wehrlein, Magnussen, Fuoco, Norris, Leclerc. A pozor, dámy a pánové, tady máme velikánské překvapení. Velikánské překvapení, protože kromě mě, kterým mám nula odstoupení, tak nulakrát odstoupil také Perez, čili Ferrari fungovalo a šlapalo velice dobře, i když Perez měl strašně málo odstoupení v průběhu celé kariéry, já myslím, že je jedním z jezdců, kteří jich měli dost málo, ale kde je to překvapení největší, je u Barbara Palmera, dámy a pánové, Barbara Palmer ani jednou neodstoupil v průběhu této sezóny, což je neuvěřitelné, když si vzpomeneme na jeho předchozí šílené eskapády v některých předchozích sezónách a kolik jezdců vyřadil a kolikrát sám sebe vyřadil, tak Barbara Palmer, věřte tomu nebo ne, neodstoupil ani jednou v této sezóně, takže společně s Perezem získávají tuhle mini trofej. Já se do toho úplně nepočítám, protože vy jakožto hráč, když se dobře staráte o vůz, když dobře střídáte mezi tréninky, kvalifikací a závodem součástky, když dobře a vhodně investujete do upgradeu spolehlivosti vozu, tak to můžete ukočírovat to opotřebení tak, že neodstoupíte a že nebudete mít nějaké vážné problémy. Kdo se o to nestará, nebo se o to nestará správně,
tak můžou mu problémy nastat, můžeme udejít převodovka, můžou mu vypadávat převody, může mít ztrátu výkonu motoru a spoustu dalších problémů a i třeba nakonec odstoupení, ale to by se o to skutečně, to by se musel jakoby vyfláknout na to a víte, že já jsem se na tu spolehlivost hodně zaměřil, takže i díky tomu tady nula odstoupení, ale proto se jakoby nepočítám úplně do toho hodnocení, protože samozřejmě ostatní jakoby umělá inteligence to má trošičku jinak. No a teď už se přesouváme k některým dalším zajímavostem. Pojďme začít větím safety caru. A dokonce uvidíte v závorkách i srovnání s předchozíma sezónama. Bohužel ne se sezónou číslo 1, protože tam jsem si bohužel tu statistiku nevedl. Až od druhé sezóny jsem se začal dělat podrobnou statistiku po dojetí každého závodu určitých věcí, abych to potom mohl případně použít. A, takže neuvidíte porovnání s první sezónou, nicméně v této čtvrté sezóně vyjel safety car 4x, což je stejný počet jako ve třetí sezóně, ale o 2 méně než v sezóně druhé, kdy vyjel safety car dokonce 6x. Co je zajímavé, je počet použití virtuálního safety caru. V této čtvrté sezóně vyjel pouze 4x, pouze 4x během celé sezóny byl virtuální safety car, což je dost málo na celou sezónu 22 závodů. Ve třetí sezóně to bylo 7x, ve druhé sezóně dokonce 9x, čili víc než dvojnásobně ve druhé sezóně oproti sezóně čtvrté, čili skutečně zdá se, že jezdci všichni vyspěli a nebo jsme měli prostě více štěstí. Každopádně safety car virtuální byl použit pouze 4x, pokud jsem nepočítal špatně, což se mohlo stát. Co se týče penalizací, tak jich bylo 25, což je o 1 více než v sezóně číslo 3 a nejvíce penalizací obdržel Esteban Ocon, 3 konkrétně, mám pocit, že 2 obdržel před závodem po kvalifikaci za změnu nějakých součástek a jednou myslím měl dokonce penalizaci v závodě za nějaké ignorování žlutých vlajek nebo něco podobného. Každopádně Esteban Ocon tedy nejtrestanějším borcem. Celkově nám, dámy a pánové, odstoupilo 31 jezdců a tady je také vidět pěkně progres všech těch týmů v rámci spolehlivosti těch vozů. Protože v první sezóně odstoupilo 41 jezdců, alespoň tohle tady mám z první sezóny uloženo, 41x někdo odstoupil během závodu, ve druhé sezóně 38, čili méně, ve třetí 35, opět méně, no a ve čtvrté sezóně opět o kus méně, 31 odstoupení ve čtvrté sezóně. Čili od sezóny to šlo postupně dolů, níže a níže, až tedy to zakotvilo na 31. Nejvíce jezdců odstoupilo v Singapuru v této sezóně a sice 4. Tam většinou dochází k největšímu počtu odpadnutí, ať už nějakými kolizemi nebo tím, že ten vůz to prostě nevydrží. V tomto, myslím, že i v předchozím Let's Play F1 2016 jsme tam měli nějaké závody, kde došlo k nějakým hromadným kolizím. Myslím, že to bylo v F1 2016, kdy tam došlo k úplně obrovské kolizi na jedné z těch rovinek DRS-kových, kde se tam rozsekala polovina startovního pole. Takže někteří z vás, kteří už mě sledujete delší dobu, si na tohle možná pamatujete. A co se týče pitstopu, to už je taková vyloženě blbůstka, ale 656 pitstopů proběhlo v této sezóně. V sezóně třetí 629, v sezóně druhé 613 a nejvíce v sezóně první 667 pitstopů, to ty týmy ještě neměly takové upgradey nebo tolik upgradeů, co se týče opotřebení pneumatik a tak prostě se rychleji opotřebovávali a bylo potřeba zajíždět vícekrát do boxu a to je tedy reflektováno i v tom celkovém počtu. Zvláštní je, že v druhé sezóně 613 pouze oproti těm pozdějším sezónám, ale tohle zase může být ovlivněno také třeba počasím a deštěm, takže těžko úplně porovnávat mezi sebou ty jednotlivé sezóny. No a ještě pro ty z vás, kteří třeba neviděli ty úvodní díly, v jednom z těch úvodních dílů z kariéry jsem ukazoval fotky i na Twitteru, tuším, nebo na Discordu, tak tady se můžete podívat, s jakým vybavením jsem tedy jazdil tuto kariéru, tento Let's Play. A vidíte to tady před sebou. Je to Thrustmaster T300 RS volant, který je doplněný o Ferrari F1 hlavici, také Thrustmaster, protože ty volanty od Thrustmasteru jsou většinou velice dobře kombinovatelné a můžete dokupovat různé prvky
a míchat je mezi sebou. Čili ta standardní hlavice, která je k té 300 RS, je normálně klasický kulatý volant, který se hodí spíše na nějaké cestovní vozy, na nějakou rally a podobně, ale vzhledem k tomu, že jsem věděl, že budu ten volant využívat většinou na formuly, po většinu času, nebo třeba pro nějaké GTčka a podobně, kde mají také podobný styl volantu, tak jsem si řekl, že k tomu vezmu i tu Ferrari F1 hlavici a je to skutečně mnohem lepší prostě pocit z té jízdy formuly s tou F1 hlavicí, tou řekněme obdélníkovou hlavicí volantu, než tou klasickou kulatou. A je to určitě paráda, je to určitě paráda a jak vidíte, celá řada tlačítek a čudlíků, které by dělaly problémy a kolikrát jsem ve zmatku během toho, když jsem se musel soustředit na jízdu a na řazení a na hromadu věcí, tak tam teďka jsem vždycky hledal, kde je zatracené DRSko a kde je zapínání hlasové komunikace s boxovou vzítkou a tak dále a tak dále, takže občas jsem se do toho zamotal. Ale jakoby volant parádní. Celkově je to velice, velice kvalitní volant, velice dobrý volant a opravdu ho doporučuji. Super force feedback. Měl jsem s ním trošku problémy, obecně s většinou volantů bývají problémy. Tohle je jedna z věcí, na které člověk musí dávat pozor a je to o štěstí. Prostě velice často dostane člověk vadný kus a nemusí jít o Thrustmaster, může jít i o Logitechy a další volanty, kde můžete mít celou řadu různých technických problémů a závad a mnoho lidí musí vyměňovat volanty, reklamovat volanty. Mně se to také stalo, měl jsem problémový volant číslo 1, velice rychle jsem ho musel reklamovat a nechat vyměnit za nový kus. Od té doby je to ale v pohodě a nemám s ním vůbec žádné problémy, takže paráda, doufejme, že to vydrží. K tomu jsem měl také ještě pedály, které také nejsou ty základní, které jsou v tom balení, ale pořídil jsem si k tomu pedály T3PA Pro, tuším se jmenuje, také Thrustmaster samozřejmě, kompatibilní se všemi nebo s většinou těch Thrustmaster volantů. Jsou to kovové pedály, včetně spojkového pedálu, velice, no prostě nedá se to srovnat s těmi plastovými, zvlášť s těmi, které jsou v tom balení, protože ačkoliv ta T300 RS, ten volant, který mám, tak je takový, řekněme, prémiovější, patří k těm lepším, tak ty pedály, které jsou k němu dodávány, jsou docela bídné a ta kvalita není moc valná. A ty T300 PA Pro jsou opravdu parádní, dobrý odpor, jsou nastavitelné velice dobře, můžete si hodně poupravit tu citlivost, ten odpor, je tam několik variant toho pružení, toho odporu, který tam můžete nastavit. Můžete si je dokonce sestavit, celou tu konstrukci, buď takto, jak ji vidíte na té fotce, a nebo si je můžete dát tak, že jsou jakoby zavěšené nahoře, že nejsou položené na zemi, ale že jakoby ty pedály visí jako třeba v klasickém autě zhora. Takže pokud preferujete jednu nebo druhou možnost, můžete si to takto sestavit. Já preferuji tady tu řekněme z pedály dole variantu. Takže tolik ještě ty pedály jsou tam, i ten samotný pedál, ta plocha, kterou došlapáváte chodidlem, tak jak tam vidíte ty závity, tak můžete si tu pozici té plošky dát třeba více doleva, více nahoru, doprava, tak aby to vám a vašim nohám a tomu, jak jezdíte, vyhovovalo nejlépe. Mě to vyhovovalo, to je základní pozici, takže to jsem měnit nemusel, ale pokud někdo chce a potřebuje, tak může si to skutečně vytunit úplně dopodrobna. No a dámy a pánové, to je víceméně ze zajímavostí vše. Budu rád, když vy nějaké zajímavosti doplníte. Něco, co jste vy odhalili, zachytili během toho let's play, něco, co vám přišlo zajímavé, nečekané, překvapivé. Něco, co já jsem tady neuvedl, určitě vím, že něco jste tam objevili, že jste pozorní, takže jsem zvědav, co se v komentech objeví, čeho jste si všimli nějakých zajímavostí. Nebo nějakých statistik, možná kdo si dělá nějaké statistiky, kdo ví, takže určitě pište do komentů, co na to říkáte. No a pomaličko, polehočku, to bude vše, dámy a pánové. Tohle poslední speciální statistické rekapitulační video je za námi a je za námi také celá kariéra v F1 2017. Byla to skvělá jízda, užil jsem si to stejně jako loni. A jsem vám neuvěřitelně vděčný za vaši podporu, za vaši přízeň, za to, kolik vás
můj let's play sledovalo a kolik z vás ho sledovalo celý. Za všechny vaše lajky, které mi samozřejmě moc pomáhají. A především za spoustu super, super komentářů. Ne všechny komentáře byly úplně super. Měli jsme tam pár takových trolů, kteří neustále tam tropili problémy v komentech a skutečně nad tím někdy zůstával rozum stát. Nerad lidi jmenuju, ale jednou to udělat musím. Mr. Evžen Huml, to je skutečně opravdu s prominutím exot, protože to, co on tam předváděl v těch komentech, to bylo neuvěřitelné, to ani nemá smysl rozmazávat. Prostě každý, kdo to četl, tak si udělal obrázek sám. V jednu dobu to zašlo tak daleko, že už jsem prostě začal i banovat a nastavoval jsem, že se ty komentáře tam nemají zobrazovat. On si přesto nějakým způsobem zase dělal nové účty a znova tam posílal 15-20 řádkové komentáře nesmyslné. Takže už jsem to tam potom i nechal a kašlal jsem na to. Každopádně expert Evžen Huml také si užije svou porci slávy. Ne úplně slávy asi, o kterou by stál, ale já vím, že i vy ostatní jste si udělali obrázek. Nebudeme rozmazávat Evžena Humla, nebudeme si kazit náladu. Chtěl bych vám tady ještě jednou strašně moc poděkovat. Pište do komentu cokoliv, co vás napadne. Sledujte také můj kanál dále, co se bude dít, protože chtěl bych tam hodit jedno to multiplayerové video, respektive informační video k tomu multiplayeru. Jestli se to bude konat, kdy se to bude konat, jak se to bude konat, jestli to uděláme v rámci streamu a potom to na YouTube hodíme jako sestřih, protože na tom streamu se lépe dokážeme domluvit, najít, poradit si prostě na chatu během toho všeho, než kdybych to jen tak natáčel mimovolně a ta komunikace by byla obtížnější, takže možná to uděláme v rámci streamu, nějaký pohodový stream, dáme multiplayer, zajezdíme pár závodů společně, sestříhám to potom nějak na YouTube, hodím to na YouTube, takže uvidím, ještě vám to upřesním, dám vám vědět čas. Určitě bych měl také vydat ještě možná jedno, dvě nějaké informační videa ohledně 2018 jedničky. Už tam jsou nějaké novinky, ale ještě jsem se nedostal k tomu udělat to video další, takže myslím, že do vydání ještě nějaké to video preview video F1 2018 ode mě uvidíte. Pokusím se to udělat. Co se týče let's play, který by nahradil prozatím dočasně F1 2017, tak asi zatím nebude žádný, protože oproti minulému roku mám těch let's playů na kanálu více, takže teďka si myslím na 99%, že ty časy a dny, kdy vycházela F1, prozatím dočasně zaujme MotoGP a což nutně neznamená, že MotoGP teď bude vycházet 100x týdně. Ono se asi akorát možná z těch odpoledních času to přesune do těch F1, takže asi 3-4 videa těch MotoGP budou týdně, ne nějak moc víc, protože budu mít i tak dost práce a s přípravou všeho na F1 2018 a grafiku musím připravit, spoustu různých věcí, takže asi úplně nový let's play na těch pár dnů, týdnů rozjíždět nebudu. Domes of Power, tuším, to byl, kdo mi v komentech napsal jednu zajímavou věc a solidní nápad, že bych mohl ten čas vyplnit tím, že bych dal nějaký mini krátký šampionát v F1 2017 s historickými vozy, protože vy si tam můžete mimo kariéru jakoby zapnout takové ruční šampionáty, kde si, myslím, můžete nastavit na kolika tratích se šampionát pojede, jaké vozy použijete, jestli současné nebo historické. Takže něco takového bych mohl sfouknout, nějaký takový mini šampionát krátký o pár závodech třeba. Třeba s menším počtem kol, prostě nějaká rychlovka, aby jsme si zase připomenuli ty historické vozy. Myslím, že by to mohlo být fajn, protože v té kariéře vždycky jedete jenom takový nějaký krátký, rychlý pozvánkový závod v tom historickém voze a už se to potom i strašně opakovalo, takže už jsem to potom i stříhal nebo ani nejezdil. Protože se to pořád opakovalo dokola, kdežto jakoby normální nějaký závod, nějaký mini šampionát by mohl být jakoby fajn sranda, takže možná tohle uvidím. Každopádně čas vás budu ovšem informovat, sledujte můj Twitter, pokud si mě přidáte na Twitteru, budu moc a moc rád, dávám tam jak různé zajímavosti ohledně mého kanálu, ohledně chystaných videí, ohledně vydaných videí, tak tam dávám i různé jiné mé názory a zajímavosti a
věci, které by vás prostě mohly zaujmout, a samozřejmě také tedy nějaké důležitější informace. Můžete je najít také na Discordu, na našem Discord kanálu, kde je super parta, určitě se přidejte, je to takový jakoby diskuzní kanál, web, nevím jak to přesně popsat, kde jsou různé místnosti, můžete tam kecat, komunikovat s ostatními lidmi, kteří sledují má videa. Kluci tam jakoby provádějí různé soutěže a zajímavé věci a jsou tam často zajímavé diskuze. Někdy vyhrocené diskuze, ale i to k tomu patří, k diskuzím, prostě žhavá výměna názoru je stále výměna názoru, takže i to k tomu patří, takže to je paráda. A občas tam zavítám i já, když mám nějaký ten čas a můžete se tam se mnou pokecat, takže skočte i na Discord. Všechny potřebné odkazy najdete v popisku videa dole, je tam odkaz na můj Twitter, na Discord kanál, na všechno možné. A mrkněte také na fanouškovský kanál na YouTube, Molda Army, najdete ho mezi oblíbenými kanály, které mám na svém videu, určitě kluci dají i odkaz do komentů někde dole. Tam kluci dávají různé montáže a parodie a sestřihy a zajímavé videa, které více nebo méně mají něco třeba společného s mým kanálem a tvorbou, takže mrkněte i tam a pokud máte nějaký nápad, můžete klukům napsat a vymyslet něco a přispět také, takže i já, i oni budou samozřejmě rádi. Nicméně, teď už jsem toho myslím nakecal dost, já se s vámi loučím. Ještě jednou vám děkuju za skvělou kariéru, kterou jsem společně s vámi mohl prožít v F1 2017. Těším se docela dost na F1 2018 a doufejme, že to bude parádní a že si to užijeme a že nás třeba bude i dokonce více. Teď už ale mlčím, loučím se s vámi, díky za všechny komentáře, hoďte like, pokud se vám video líbilo, pokud se vám moje kariéra líbila a užili jste si alespoň některá ty videa, tak hoďte pod video like, moc mi to pomůže a budu vám strašně moc vděčný. Teď už ale mlčím, loučím se. Mějte se krásně, užijte si zbytek dne a brzy naviděnou, naslyšenou.